Takže čau lidi, zdravě z vás Erik u dalšího dílu, ale teď nejsme v Minecraftu, ale jsme... Taky tu. Ano, Sakra, jsme jsem taky skočil. tu. No, dobrý. On byl zamrzlý, jestli jste si to všimli, když tak si stopněte video. Takže, jsme v Ano. Tekitu. Je to takový jakoby modpack pro originálky. Někdo si to kopíruje a dává si to, aby si to mohl hrát normálně Minecraftu. Ale to je jedno. Takže máme tady generátory, PC, různý rychlý No jo, nemohu bys to ukázat, až bude den. No, mohl. Takže teď bychom se šli zakopat. Tady vojáček 2000 nám to ukáže, kam se půjdeme zakopat. Nejdřív dřevo, ne? Já se nechám překvapit. No tak, až bude, hele skeleton. Hrajeme na normálu, nebo na písku, teď nevím. To bych se musel podívat. Hrajeme na serveru, my. Na písku asi ne. Na písku asi ne. Počkej, Ale jsou bacha, jo. A Jo, vypnul tak jsem na písku PvPčko, nehrajem, aby jsme se nemuseli mlátit s vojáčkem, protože my jsme hrozný. My se Jo. furt mlátíme. Můžeš mi pomoct? ti pomáhám. Ale šípy. Hele kot. Slípka. Tak já jdu trošičku poplát. Já jdu trošku ještě nakopat dřevo. Jinak portovat se tady asi nebude. Takže to Dobře, bylo dobře. bez failů. No. Protože on bude třeba já bych ho mohl takhle podělávat, že bych si stoupnul klávě a řekl bych mu, aby se portnul, a to mi nechce. To my si takhle často děláme. Ano, ano. Nebo se shodíme. Ano. Když máme A potom dáme vodu. No, jo. My jsme taky profesionální. Ano, my jsme nejvíc profesionální. Kam to se odchází? Tak. Kam se odešel? Nevím, kde jsem, já jsem někde u dřeva. U stromu, tam mě najdeš. No, Já stojím vedle stromu, tam mě najdeš. úplně. Jsem tě našel asi. Ne, počkej, to je jiný strom. No, zkus hledat. Tak já ti řeknu souřadky. Minus 57 No, kam jsi to zase šel? a 65. A kde jsi ty? Já jsem plus 59 Ty vole, a 347. ty jsi lopat. Nemůžeš mi říct, že jdeš někam. Já jsem šel vždycky nikam. Mám vajca. Jo, to vždycky líkne za mnou, jenom ten šíp. Zombík. Uj, zombík. Ano, všude zombíci. No, tak jsem 50, kolik že jsi? 51. Jo, a to Ahoj, Jíčko. tě vidím. Já už tě taky vidím. Tak dělej někam. Já ti vůbec nepomůžu. Jdu po tobě. Já utíkám, dělej, pojď tam. Tak zdrhej, ale. Teď já utíkám, nevidíš, jak jdu úplně rychlostí světla. Podívej na mě, jo. No, jako v reálu. Jo. Sakra. Je čau, creeper. Já jsem ostojil za tebou, doufám, že ti to nevadí. No. Ale zemi to asi vadit bude. Země nezajímá. My rádi ničíme zemi. Hlavně nukleárkou. To je větší sranda. To je slabý moc. Co ještě silnější než nukleárka? Víc nukleárek do sebe. Jo, to je vlastně lepší. No, tak kde bychom se zabydleli? Nebo kde bychom začali těžit? Jako zabydlo a podzemí se mi nechce, jo? Co ve skále? Ve skále se mi taky nechce. Ale my jsme v 1.2.5, takže do sebe můžeme strkat. To se mi vždycky líbilo, jsem vždycky šel na server, ne? A teď tam byla pár. A teď oni tam stáli u lávy a nedrželi shift, tak jsem je tam vždycky strčil, ne? Byla zábava. A ještě když měli diamantové věci na sobě. No, tak to bych je nějak nebyl jinak, já chci jejich věci. Já bych Ale je pojď skočit. Máme to přežije. Jo, mezi zombíkou a... Nevím, tak já to risknu. No, Já už jsem to riskl. Já tež. A jde po mně skvělíku. Ty vole, Proč jdeš po mně skvělíku? Tam máš Vlasterika. Jdi po něm. jasně. Jemu to vadit nebude. Ne.
Já hele, creeper, nechoď za mnou. Pojď, jele. Ne, já tam najdu. Šel. Je tam je skalda. Nemít rád skalda. Zapnu si stopky. Na tady. Ne. Tak odhaduju tak 2 minuty, že natáčíme. A já si je zapnu. By to bylo půl hodiny. Já jsem. Taková chvilinka, půl hodiny, no. Tak tě zatím chráň. No, bambusem tě budu chránit. Já to budeš hodnej. Já si zapnu Ovečky. tady stopky a... Škoda, že to nenechali. Tak Když já to, si když je zapnu. koukneš do ovce, tak ti vypadne vlna, protože žádný nůžky. Jo, to bylo dobré. Hele, nazbírej houby. Ne, já sbírám bambus. Všichni rádi bambus. Stačí nám jeden, pak ho nako... Ty vole, on po mně jde skvělý. Je dobré. Střílej. Ale já nemůžu životy. Já taky ne. Ne, tak tě ochraň. Ty určitě máš, ty jenom kecáš. Jo, kolik jich máš? 1, 2, 3, 4, 5. No já 4,5. Ty vole, skelda. Já už ne, moc. Já už ani, já mám 2. Já jeden. Já už 2. Skelto, smiluj se. Já nechci umřít. To prdele, to po mně 2. Jo, a tě mám, jo. Ježiši, další skeleton. Vemte si radši vojáčka, mě ne? Tak, Ne, mě si neberte. já jsem na kopci, já už jsem v bezpečí. Já jsem pod zemí, já jsem ještě víc bezpečí. Hajzel. Tak, tady se zavřu. Ty vole, úplně. No dobrý, já už myslel, že za mnou skáče. Ne, já se radši nebudu odkopávat, já se bojím, že tam bude skelda. Já si tady zatím vytvořím nějaké věci, když už jsem tady takhle. Jo, a jak mám za tebou zajít? Já nevím. No, Já tady zatím nakupu nějaký kobo. no a nejtač nejde. Tak to bude ještě chvíli trvat. Tak taky něco dělej, tak si tam pískej. Já, ne takhle. Nejlepší, kdyby jsem našel koul. To by bylo ještě lepší. Já jdu dolů. A podzemí... Hele, našel jsem kopr. Tak počkej taky na mě. Jo, to je jak ultra hardcore, ne? Jak musíš úplně dávat pozor na všechny tvoje životy. No, já si chci dát na pozor na všechny své životy, protože mně se to nechce chodit, až jsem zase znova. Jsem pod zem. Já už pod zem. Už se bojím. Tak, Já si jdu dělat krumpáč. já tady si jdu Tady dělat to. Hezký, ten kopr. Je to kopr, že jo? Ano, je to kopr. Trefil jsem se. Řekněme tvoje souřadky. Plus 241. Minus A 5. to kam si běžel? Teda, no plus 240. A běžel si kam? Kam si běžel ty? Já jsem na 157. No já utíkal hodně. To u mě bylo hned je. Ne. Pomoc, já mám půl srdce. Ne, prosím, ne. Nechně, tady je to. Jo, dobrý, jsem v bezpečí. Ty jo. Creeper, ne, a skeleton, ne. Creepera by se tak bát neměl, ten tě moc nedohoní. Ne, vůbec, a když nemám hungerback. No ale ten je jakoby horší, ten se nejdřív musí... Ale Skelda je horší, no. Je, kolik máme kablu? Asi 9. Šel bych ven, ale nejdřív bych si udělal meč, ale stejně máme jeden život, takže nejdu. Já teď ven s tebou nejdu. Mně se teď ven nechce. No já taky ne, já rád pod zemí, když tam velkou Ty jsi v bažině. trošku blízko. Hele, už se rozednilo, tak já jdu nahoru. No ono už se rozednilo dávno. Tak Tak počkej, a ty jsi na 200? 30. 230. A teď jdu zase dál. No tak počkej na mě.
Já si udělám asi polívky. Já ne, já si jdu zabíjet. No počkej, já si ještě udělám sekérku. Chceš taky? No. Klidně. Na masíčko. No, já jsem si měl popat. Jinak bych zhebnu. OK. Gadla. Já si udělám něco dřevěného, jo. Hobby. Ovečky. Udělal si nějakou zbraní rychle, nebo tyhle, to nepřežiju ani vteřin. Jo, našel jsem dobrý. Nebo neříkal bych zase dobrý, ale vypadá dobře. Třeba takovouhle zbraň. Sice je to dřevěný, jo. A co? Aspoň to zabije na pár rán. Si mi mohl říct. Já mám kámen, docela hodně šutrů. No tak když jsi takhle daleko ode mě, tak já musím zabít aspoň párkrát. O, tady máme rubber 3. Já tady mám taky rubber 3. Kráva. Potřebujeme saplák. Já jsem šťastný zprávy. Mhm. Jo, mám sapling. Jo, jsem borec. Tak můžeme se pak zasadit. Musíme zapnout stopky, jo? Já už je mohl zapít. Já ale do příště. No, máme 7 minut teď. No, aspoň si to myslím, protože předtím jsme měli 2 snad. Kolem 2 nějak. A teď máme 5 minut. Mnohem lepší s Hunger Barem. Tak 200 jsem a ty? 190. 190? Nebo 290? 100. Teď jsem 200, přesně. Jo, tak čekej. A minus 146. A? Jo. Ty vole, já tě vůbec nevidím. Ahoj. No, Potřebujeme polívky. ty máš hubočky. Já mám hubočky, ale jenom ty hnědé. Ty jsi nezbíral červené? No málo. No, tak ty hlavně ne. Počkej, pojď sem. Co? Pojď mi ten kámen. Vyblej ho na mě. Ne, fuj. Ty vole, on udělá krafťák. No. Tak když jsme byli od sebe 200 bloků. Tak. Hlavně nic nekraftí, žádnou zbraň. Si udělám jenom tohle. Na. To mi dáváš. Ne, počkej, ale já tohle nechci. Jo, tohle chci. Hele, tu mám. Já ji znám, no. To funguje i jako sekera. Já vím, to je výhodné. Já mám tuhle, ta je spolehlivá. Jo, já ji mám taky. No, když se ti vykraftil, tak jo. Ne, to jsem si vykraftil já. To je jasné. Kdo budeme jít v bažině nebo kde? No v bažině tady se propadnu. Ano. O, můžeš. Ano. Oh, hele, máme tady taky menší důl. Jo, víš co to je obce? Takový to Oh, zařízení. vím, já už jsem jich pár zabil, už mám 6 vlny. Takový to zařízení, který bečí. Jak říká učitel. Takové to zařízení. Hele, kou. Proč já je zabijím rukou, když jsem si vytvořil tady zbraň? Chápeš to? Jsem šťastný, že jsem našel kou. A železo. My kupujeme první. Železo, ty jsi našel železo? Ale bohužel jenom jedno. No tak, co s tím asi mám udělat s tím železem? Dej ho do sběru. S tak málo železa? No, počkej, ti za to daj diamant. No, to je hrozně moc. To bych jim musel dát tak stát toho železa. Ale další kopr. Už jsme na 8 minutách, takže teď jsme tak na 10. Já to nechci Jak dělat končit na dlouhý. 15, ne? No, a já to nechci dělat dlouhý, víš co, abych pak to nerenderoval hodin. Jo, tady jsi udělal takovouhle chodbičku, jo. Tak, kde seš? Jo, to jsem vlastně byl já.
tou chodbičkou. Kopr. A kde seš? Kopu. Kde? Počkej. Taky to mám vykopáno. To kopej dřevě, jo, tamhle seš. Jo, jasně, já to budu kopat dřevěný. No, Hej, maso. já nemám pickaxe, potřebuju pickaxe. Tak postav. Jo, No, já jsem máš znal. nejvíc. Teď nádej máš jeden krafťák. Kdyby si byl zase nikde. Tak mi vytvoř nějaký ten jakoby to zařízení, co se s ním kope. A tam máš ještě sekéru. Myslíš to zařízení, s kterým se kope dřevo. Ale jste s tím se docela, jste s tím Badlák se dobře zabít, mobové. Tady s tím taky. Jednu ránu a tady. Tohle. Ok, to je stejně výhodné. Ale víš co, já to mám jako oštěp, ne oštěp, ale vodák a seker. Tyjo, tady bychom potřebovali trikapitátor. Tady ten strom zkusit dolů. A tady to nevypadá špatně. Nevypadá. Máme tady vodu. Se na něco bude hodit, ne? Třeba na koupaliště. No. No. A z vlny si tady uděláme nějaký plácek a na něj si dáme kočičku. Není špatný nápad. Až příští rok. No jasně. Ale tady máme i kytičky. Inko. Určitě se tady na to bude koukat. Už to vidím. Tak jo, tak si pak sem naženeme prasátka a všechno. Tak tady budeme bydlet teda. Ano. O, výhled na, Tady je to kytíček. na takové hnusné moře s ropou vidíme. Tak, No ale z ropy se dá dělat docela dobře věci. No to jo, Takže se nám to i bude hodit. no to je jasné. Měli bychom to tady nějak zadělat malinko. Jo, ale nezaděláme co, i teď tu vodu, teď to je docela hezký. Je to tady uprostřed. Úplně nejhezčí. No, to jo. Nic hezčího jsem v životě neviděl. Máš- Udělej lopaty. Cože? Udělej lopaty. Já jsem dám krafťák. Udělám čestku, nebo radši dvě. Pec udělej. Vy mám vedle? Ne. Ne? Opravdu. Já nemůžu tady. No protože ty dělají. No to nejde. Ale počkej. Ale já nemůžu mít klid. A? Chvíli klid tady nejde. No, máš to za tím krafťákem, to vem. A fakt nemůžu mít chvíli klid. Co je? Furt mě někdo tady bude rušit. Od toho jsou lidi. Bože můj, tak počkej, já to stopnu. Takže jsme zpátky a už asi budeme pomalu končit, protože tady ten díl už je moc dlouhý. A chtěl jsem vám tady ukázat s vojáčkem, že bychom tady takhle udělali názorně z hlíny věci. Takýhle a pak vám to ukážeme a to by měl být takový barák. A pak si to přeměníme na jeden materiál, s kterým něco uděláme. To je překvapení, jo. Takže tady pak uděláme barák z hlíny, takhle jakoby obvody a pak to změníme na jeden materiál. Seznámíme vás s jedním materiálem. A je fakt boží. Takže se nechte překvapit. A to je pro tento díl vše. Takže se rozlouč. Čau. Čau.